Ta čenská mi nepomůže, no to je dobrý. Cože na 40? Ty píče kokot.
oblast. Už na mě jedou torpéda, zas kurva vyjebané letadlové pohybané lodi. A pičo, skurvy s tím tady s tím, vole. Já to jebu, z Akatsuki stojí, vole, ne? A fuck, víš co? Vyjebaný debilové, vole. Právě, kurva. Tak ti dostaneš, kámo, hej. Takové reporty, vole, že normálně Wargaming mi pičo smaže účet v sekundě, vole. Problém rezoluje, šéf. Takový debil, hej, jak může někdo si zapnout hru prostě a potom já nevím, pičojící ho honit na záchod nebo je. Nevím, co tam dělá ten šášek. A prostě Akatsuki, vole, stojí a stojí a stojí. No, zas další frajer nám se jmenuje Destroyera, takže už mám jenom toho jednoho blbečka, co tady stojí na místě, pičo. Ostatní, vole, Destroyeri od těch zmetků žijou, vole, a mě jezdí a jebou torpeda, hej. To je kvůli jednoho blbečka zas zajebána celá hra, kurva. Jednoho z kurvy si na zasraný hotel. No, tady je hned ten malý buzerant. No, a čím ho chceš zabít, vole, když kokot vykurvený z Akatsuki tu stojí jak jebakovec, zasraný. No, teď nám rozjebe cruisera posledního, co máme, ne? Jasně, Devonshire down. Let's get down the business, vole. Košťata.
Nic. Přímo vystřelím na místo, kde mi zmizel prostě, jo, úplně. Úplně jsem věděl, že mi zmizí, ne, tak jsem vystřelil těsně předtím, než fakt zmizel. Nic ne. Nic, prostě frajer zmizí, mi zmizí, jo, no má plus celní piče, nebo já. Pičo, co to mi tak stílí, kurva, hej? Skurvený malý buzeran, vole, vymrdáný, pičo. A tady ještě mucu, ne? Taký skundipisk zajebaný, pičo, schovaný skurvy si. No a samozřejmě zás úplně z ničeho nic Izmail úplně se objeví na pičo snajperské pozici moje. Věci tady jeli, no jasně, tak to mi hodno pomůže. Když tak, hej, ten nomeče na mě čekají všichni, ne? Nomeče, hej, tři bitevky starý stojí na místě, pičo. Mucu, vole, King George, pičo, a Leon, ne? Oni nešlo ani vědět, ale náš tým už je zase celý mrtvý, kurva. Vyjebane kokotské piče, vole. A jsem teda becna, tady to je, už kurva. Co, mrtko malinká, pičo, pojebaná, aha. No, konec hry, ne do piče, těsně předtím, než jsem ho zabil zase, hej. Už jsem vychcel tu salvu skurvenou na něho, ne, pičo. No, úplně koupené teď, pičo, hej. Má skurvy si nema protějšíma, vole. No, od nás, bracho, normálně chcípli všichni, u nich nikdo, ne, pičo. Jo, vlastně jednoho jsem sejmul já. Jenom já starý, Colorado, pičo, jsem sejmul já. Normálně, já všichni chcípli jak děvky, úplně špinavé kundy, pičo. Hlavně, že všichni z toho pojebaného Xboxu skurveného, okamžitě vypínám ten debilní pičo crossplay vykurvený, hej. Dneska jsem se díval na nějaké gameplay z toho Xboxu, oni to tam mají úplně jiné. A i ty skurvený lodě tam vypadají normálně jiné, než na tom Xboxu, hej, chápeš? Podle mě to vypadá normálně osekaněji, aby jim to prostě, já nevím, aby to mělo rychlejší odezvu, nebo, no já nevím prostě. Zase mi to tam takhle osekanější, ale zase. Jako svížnější, no, já nevím, vole, divné prostě. Vyjebaný Xbox, ne, prostě to kurva přečituješ, vole, tam, nebo přejebeš nějak přes toho kompa a můžeš si tam dělat, co chceš, fakt. To je shit, vole. Tak trapr...